jak na to, možná že jinej to ví líp. Slunce se blejská jako čičí zlato, řeky jsou pořád ještě plný ryb. Jak na to? Vypravili jsme se na Orlík a pokusíme se nachytat nějaký candáty. To je pravda, já jsem k tomu přizval mýho kamaráda Davida Havlíčka, což je velký specialista na dravce, především na přívlač, ale dneska se pokusí tady ulovit candáta. Upozorňuji, že pokusí, protože candát je vždycky nejistá ryba na chytání. Tak chlape, já se tě zeptám, jak ty candáty chytáš nejraději? No, já candáty chytám nejradši přívlačí, zejména v posledních letech, protože ten způsob lovu je takovej asi nejzajímavější a přijde mi to jako sportovní. Ale vidím, že máš v ruce prut na plavačku, takže začneme plavačkovým prutem. Na plavačku se candát dá taky dobře chytat, je to taky poměrně zajímavá metoda, i když poslední dobou už se jí tolik nevěnuju. Hlavně tady na Orlíku se hodně používá, kdy se třeba zakotví z lodi a splávky se jenom rozsážou okolo lodi. Z toho i vyplývá, že se hodně často používají průběžné splávky, aby se dalo pustit poměrně hluboko, protože u klasického pevného splávku nás omezuje dílka prutu. No, nahoře tam máme zarážku, protože se jedná o klouzavý splávek. Jo. Zarážka se dá použít buď klasická gumová nebo silikonová, která se kupuje v obchodech. Já radši si ji uvážu z bavlnky. Potom je korálek, aby ten splávek, když zajde k té zarážce, tak aby se tam nezachytil. Jo, dobře by potom sjel. Potom je zátěž, která musí odpovídat tomu splávku. Tady teda ještě bych řekl, že je dobrý použít tyhle ty splávky na noc, protože se do nich dá dát kneklik, to znamená chemický světýlko. Pak je karabinka s obratlíkem a návazec ze slabý šňůrky z desítky a na konci je obyčejný jednoháček. No. U háčku na candáta je velice důležitý použít háček s delším ramínkem a s menším obloučkem, protože ten candát má tu tlamu takovou kostnatou, blanitou a potřebuje, aby jsme ho ne prošili, jako prosekli, ale aby se nám chytil někde vevnitř, takže se používají uší háčky s delším ramínkem. Jo. A chytáš na živou nebo na mrtvou rybičku? Když se chytá na plavanou, tak se většinou používá živá. Živá. Takže tohle to máš na vláčení. Tenhle ten prut je 3 metry dlouhý, má gramáž 2 až 12 gramů, což je možná až zbytečně jemný, ale já radši vláčím s jemným náčiním. No, může se použít samozřejmě šňůra, tam je potom lepší identifikace záběru třeba na větší vzdálenosti, ale jak říkám, já mám radši vlasec. Vlastně vidím, že máš ten prut bezvadný, že má velice jemnou špičku, že vlastně vidíš, jak ta špička, Rudolfe, reaguje na sebe menší popotažení. Ještě tady vidím taky jednu věc, že nepoužíváš karabinku, že dáváš rovnou... Ne, twistra vážu napřímo. Rovnou na... Jaký je tvůj nejoblíbenější twister? Tady vidím hromady krabic, že máš sebou. No, hrozně rád používám, hlavně poslední rok, tyhle ty twistry jsou v různých barevných provedeních, protože mají veliký odsásek. Tam srovnám, aby byl vidět. A ten odsásek je hrozně měkoučkej, takže opravdu ten twister pracuje i při hodně pomalinkém tažení. Jo. Jaký hlavičky používáš na to? Záleží hrozně moc na tom, jak je velká hloubka, že? Když je velká hloubka a potřebujeme se dostat co nejhloubš, tak použijeme třeba z 10-15 gramovou hlavičku, když ta hloubka je menší, třeba 3-4 metry a chceme to tát pomalu, tak zase můžeme použít lehčí hlavičku. Jo? Chlapi, abychom se dostali ještě k té rybařině, takže si rychle popíšem další způsob, což je chytání na položenou. Každý, kdo chce chytit candáta a moc to jakoby neumí, že? Nebo nechce třeba chodit kolem vody a házet gumama, tak prostě veme do ruky prut, naváže si tam olůvko, zarážku a háček. Zarážka, háček, je to to nejjednodušší. Ukaž ten speciální háček na candáty, ten je zajímavý. To je speciální candátový háček, buď se dá použít teda obyčejný, nebo tenhle ten, kdy ta rybička se upevní na ten menší hrot a potom při záseku vlastně se z té rybičky vytrhne a ten candát se krásně zasekne. Takže ukaž, jaký napichuješ. Ukaž, jaký napichuješ. Takhle. Takže malým háčkem. Kousek od odsásku. Takhle. Jo. A je to. Ještě ukážu. Já musím říct, že nejraději chytám candáty na polotěžko, což je vlastně takovej hodně starý známý způsob rybařiny, ale málo kdo už ho dneska používá. Je to vlastně chytání za pomoci splávku, který je průběžnej, volně průběžnej na vlasci, nad ním je korálek a zarážka, ale olůvko se dá ne, aby vyvážilo ten splávek, ale aby ho přetížilo, takže já nevím, když mám třeba 8-gramový splávek, tak dám 20-gramový olůvko a normální klasický návazec s háčkem, jako když se chytá na plavanou.
Celý princip funguje tak, že se zarážka, která vlastně nám určuje hloubku na daném místě, kde chytáme, posune tak vysoko, aby byla minimálně o 2, o 3 metry delší, vlastně hlouběji, než je hloubka vody. Napíchne se rybička živá, nahodí se, olůvko padne na dno, rybička vlastně jezdí na dně a splávek leží, nestojí, ale leží na hladině. A v momentě, kdy candát zabere, tak se rozjede, splávek se postaví a zmizí pod vodu a krásně volně může ten candát ujíždět, takže je to takový vlastně lepší chytání na položenou, by se dalo říct. Jo. A já jsem koukal, že jsi tady mezi tím připravil rybičku na takzvaný drahkovič systém. Používá se to na mrtvou rybičku, s kterou se vláčí, kdy ta rybička se upevní na takový speciální systémek a tady je takový chloubový mechanismus, ke kterému jsou přivázané dva trojáčky. Jeden má kratší návaz, druhý delší. Může se použít buď šňůrka, nebo nějaký wolframový kevlarový návaz. Já bych to tu rybičku sundal, možná by to bylo líp vidět, jak to vypadá. Tak, to zkusíme sundat. Jestli se ti to povede, mělo by to jít, viď? A mezi tím mě řekni, v čem je výhoda? Výhoda toho systému je v tom, že ta rybička má zcela netypický pohyb při tom vláčení jejím. Jo, protože jak je upevněna na tom kloubovém systému, tak když se to vede správným způsobem, tak ona dělá v té vodě jaký přemety a připomíná raněnou rybičku, která vlastně dodělává a padá na dno a pro toho candáta je snadnou kořistí. Tam je totiž i takový, proto jsem to chtěl, abys to vyndal, že tam je takový drátěný mechanismus. Takový drátěný mechanismus, který se do té rybičky zasune. Tím se vlastně zpevní a drží tu rybu na tom. Tu rybu a potom se přichytí měkkým mosazným nebo měděným drátkem. A ty háčky a jsou... A pak už jenom píchneš do ryby. Už jenom píchnou ty háčky. A jediný ze své zkušenosti, co můžu říct, je to strašně pracný, protože když chytáš někde na místě, kde jsou vásky a každý pátý nához to utrhneš, tak je to prostě neskutečně pracná záležitost. Určitě. Zejména pokud si ten systém jak člověk vyrábí sám, tak. Jako jsem to udělal já. Ale je to funkční. Je to funkční. Je třeba určitě, si říct, že je to funkční. Zasekává se hned, určitě. Drží ty ryby perfektně na tom. Tak jo. To je dobrý. Jdeme chytat. Jdeme na to. Pavle, je tam? Je tam, hele, štika. Štička, no, pěkná. Pěkná je. Podběrák samozřejmě nemáme, jak je naším zvykem. Nebo máme? Já mám podběrák. Máme podběrák. Podběrák máme. Ale štika. Takovej spíš pro... Ale víš co, no, já ho tam nebudu dávat, já ji tam nebudu dávat. Ale od příštího roku ho nemusíš mít. To je pravda, to je pravda. Opravdu? No. Hele, tak ti navádí. A já to zvládnu i bez ruky, no. bez podběráku. Pěkná štička. Ještě není moc nalé. Trošku povolím. Tak pojď, já ti navedu. No, ještě ne, tak ještě pustíme. Myslím si, že za takovouhle štiku se nemusí stydět žádný rybář. Ne, pěkná je. Tak, teď ji mám, definitivně. Krásná. Čistěnká, zdravá. Krásně zbarvená. A bez lanka. To jsem měl štěstí, že mě to nepřekouslo. No, ona je chycená za zadní háček, víš, takže to byla klika, no. Krásná. To máme. Candáta. A co dobrá? Vědečka malá. Nic extra, ale candát to je důležitý. Máme, jo. Klasický candátí boj. Klasický candátí boj, no, ten moc nebojuje. Špalek z vody. Tak. Občas to vypadá jak váska. Takže candát, čím se vyznačuje? Je to hodně podobná ryba vlastně okounovi, dalo by se říct, nebo tak trochu podobná. Má podobný typ šupin. Je taky pruhovaný, že jo, ne sice tak výrazně jako okoun, ale potom, když už je ten exemplář větší, tak samozřejmě ty pruhy jsou zřetelnější. Má oznatou ploutev. Tak, dělenou hřbetní ploutev,
ocasní normálně, vykrojená. Zajímavostí u něho je, že má ty břišní ploutve hodně blízko těch prsních a hlavně se říká, že sandát bolí, protože kdekoliv ho vezmeš do ruky, tak se o něj píchneš. Píchá vlastně úplně všude. Jo. Nahoře a dole, na horní a na spodní čelisti má takzvané psí zuby, což jsou tadyhle na spodní čelisti dvě a na horní teda dva. A na horní by měl mít taky dva, tenhle má jenom jeden. O ten jeden přišel někde. Asi tam byla stáně a vyrval mu ho. Co vytáhl asi z velký hloubky, viď? On zvrací, vyvrací rybu. Počkej, já ho vyháknu. Jo, jo, svačil. Včera bych řekl. Ukáž, vyndej to, no, vidíš to. To je tak dva dny, viď, natrávený. A docela na to, dej ho takhle, přidej ho k tý, polož ho k tý rybě. A pak se říká candáty na nejmenší nástrahy. No, sežral plotici jak blázen, viď. Jinak v noci je teda na tom candátovi krásně vidět, jak mu svítí oči. Teď ve dne to neuvidíme. To asi ne. Tak ho pustíme? Táhneš rybu nějakou. No. Jenomže už jsem to nestihl doběhnout dřív, už jí máš dobře hůj. Ne, nezajela do lásky, už to vypadalo, že ve lásce. Co to bude? Sandát? Ne, není to cená, je to štika. Hele, támhle ti vyplivla rybička. Aha. Štička je to. Pěkná. Co tam máte? Není tak velká jako pěkná, ta tvoje, ale je pěkná. Je to jemňonký prut. Ale nemám návazy. Tak tobě pomáhat nemusím, ty si ji vylovíš sám, viď. No, tam nemáš lanko, že jo? Nemám lanko, no. Tak opatrně. Dobrý. No, krásná. Tak skoro stejná jako chytruza, no. O malinko menší. Byla to klika, má to za šavly, no. Takže to nemohla ukousnout. Jedna noča. A na co to bylo? Na to polotěžko? Na to polotěžko, no. Takže udna berou. Třeba tahat ty nástrahy udna. No, mě potom teďka vlítla taky, hele. Jo. To by to ukousla, ty jsi tam neměl lanko. To, neměl. Teď mě to urvala. Teda urvala, ukousla. Tak ji pustíme, ne? Jo, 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 určitě. Tak pošlejte tu. Nebo mamku. Jak na to? Nedávno jsem zaslechl, že Pavel má pro nás žhavou novinku. Což je pravda, protože já vždycky s něčím novým přijdu a je to takhle obyčejná lahvička, že jo, nic neříkající, ale vevnitř je skrytý poklad. Co to je? Je to speciální esence, nastav ruku. To máš na astma. Ne, nastav ruku. A čuchni si k tomu. Víš, co to je? Nevím. Tím no. Se zabývalo několik desítek chemiků a specialistů, kteří opravdu v jaký místnosti? Několik let vyvíjeli tuhle tu speciální esenci, no. Na kterou by šli candáti. A nebudeš tomu věřit, já jsem tomu taky nevěřil, vždycky jsem se tomu smál, ale vyzkoušel jsem si to na vlastní rybičce, nebudu říkat na vlastní kůži, protože to je nesmysl. Na vlastní kůži to zkouším já. Seděl jsem v lodi s jedním rybářem, chytali jsme ryby, chytali jsme candáty a on je chyt za hodinu tak 3-4 a já, když jsem tu svoji rybičku postříkal touhletou esencí, tak jsem ji chytil 7. Ve dne, kdy ten candát bere, tak to zvýší pravděpodobnost záběru. A když nebere? Když nebere, tak třeba nebere. Chytneš možná jednoho, jo? Protože když ten sandát nebere, tak prostě nebere. Ale v momentě, kdy začne brát, tak je přeci lepší, než aby si chyt jenom 2 nebo 3, tak si pěkně zarybaříš a chytneš jich mnohem víc. Je dobrý. Opravdu to zvyšuje pravděpodobnost záběru minimálně o 30 až 40%. Nevím, jak se to jmenuje, je to speciální esence, pravděpodobně výtažek z nějaké hrybky, já si to takhle v tobě vypatlám. Ježišumarja, ještě s háčkem. No krásně, vidíš to? A no. Teď to nahodím a uvidíš, že taky nic nechytnu, ale možná, že jo. Tak, fuj, to je smrt. Prozradíme vám ještě jeden fígl, jak přelzdít sandáta. Je to takzvané nasvěcování ryby, nechali jsme si to schválně na večer, až bude takhle šero. Tak nám k tomu něco pověz, Davide. No, aby candát tu nástroj líp viděl. Tak to vem takhle vejš, ať se na to podíváme i my s Rudou. Tak můžeme použít buď twista, který se dá nasvítit, že fosforeskuje. Jsou, asi to každý zná, když se na to nasvítí chvíli baterka, tak ono to potom chvíli světílkuje několik minut. To znamená, mezi třeba řekněme každýma 5 náhozama to musíme znovu čelovkou nasvítit nebo bleskem a pak to v té vodě krásně svítí, anebo se může použít gumová rybka, která se nařízne. Uděláš si do ní normálně klasický díru. Uděláš si do ní dírku, pak se vemu knyklichta, to znamená chybický světílko, který když se zlomí, tak začne takhle svítit. To, který se nezlomí, samozřejmě nesvítí. Svítí to zhruba 24 hodin.
polovu se to může dát do mrazáku a další den to, ta chemická reakce zpomalí, takže takhle můžeme chytat třeba celý týden. No takhle se to do té rybky jenom zasune a ona, ta rybička potom krásně světýlkuje. Samozřejmě do velký ryby to jde líp, tady do té malý bych líp, použil, no, použil menší to světýlko, menší. Ale lze použít tohle klidně, můžeš nechat takhle no, koukat. Já koukat, na to chytám hodně a nevadí to těm. Nebo to, aby nám to nepřekáželo háčku. Že? Hmm. A je to účinný? Musím někdy říct, že jsou dny, opravdu je to asi jako s tou voňavkou na ty candáty. Jo. Když ty candáti jsou agresivní, tak ti na normální gumu berou, ale tady na to ti berou víc. Jasně, ještě se zeptám, protože vím, že se to dělá v různých barvách. Je jedno, jestli to je zelená, červená, žlutá. Já používám zelenou, jak ty? Taky. Taky jo, zelenou. Takže zelenou. Samozřejmě základem je použít na to světlou rybu, jo. Nemůžeš to strčit do černé ryby nebo do modrý, nemělo by to ten efekt správný. Opravdu můžu říct, že to světlo ty candáty vydráždí k větší agresivitě. A to funguje jenom na candáty nebo na jiný ryby taky? Já jsem na to chytal jenom candáty. Taky tak. Taky tak. Takže. Já zkusím chytit něco jiného. Jak na to? Jsme ve Vodňanech a budeme pokračovat v našem seriálu o bílé rybě. Inženýr Karel Dubský, dobrý den. Dobrý den. Ze střední školy ve Vodňanech, střední rybářské školy ve Vodňanech, nám poví něco o cejnovi. Pane inženýre, chytil jsem teďka ceňka malého, ano. Zvaného skalák. Výborně, je to tak. Druh, který zde vidíme, je ceňek malý. Takovýho základní rozpoznávací znaky jsou poměrně vysoká stavba těla. To tělo je ze strany velice oploštělé. U ceňka malého typickým znakem jsou načervenalé párové ploutve. Mhm. Můžeme vidět i na bocích takový mírně modrý lesk. Jinak se uvádí, že ceňek malý má oproti cejnu velkému relativně velké oko, oba dva mají spodní ústa, ale tím typickým znakem jsou ty načervenalé ploutve. Jo. A já tady chytím ještě jednoho cejna, který je na první pohled daleko větší. Aha. A proto se jmenuje cejn velký, tak zvaný to lopaťák, je to tak? Je to tak. I když do lopaty má tenhle ten hodně daleko. Tak právě, že rozdíl mezi oběma druhy není v té velikosti, ale jak můžeme vidět, cejn velký už není tak vysoký vzhledem ke své délce. Je ta tělesná stavba jinak velice podobná. Ústa jsou spodní, vysunovatelná, oko je relativně vzhledem k velikosti hlavy menší a u cejna teda ploutve, párové, jsou vždy takové šedohnědé barvy, nejsou tedy načervenalé. I tělo teda nemá ten znak zbarvení stříbřitě lesklé, ale bývá u větších jedinců do zlatova. Jo. Jinak cejn je velice, velice častá ryba, kterou rybář chytí. Cejn velký, jak může být velký? Já vím, že se chytají kolem 50 cm. No, já už jsem viděl cejna asi 3,5 kg a myslím, že se dají zaznamenat i úlovky ještě o něco větších jedinců. Cejn je dlouhověká ryba a běžně dorůstá té velikosti, co jste říkal, kolem 50 cm. Velice záleží na podmínkách. Mm-hmm. Je známo, že v přehradách většinou má nějaký takovou svou růstovou velikost, že se říká typický cejn z Orlíka nebo z Lipna, je takový, ale pak jsou tam ještě jedinci větší. Jo, a cejnek malý? Ten dorůstá tak maximálně do 0,5 kg. Oba dva mají tendenci k přemnožování, takže místně je jeden nebo druhý velice hojný, někdy oba. Mm-hmm. A vzhledem k tomu, že v přehradách je spousta sumců, štik, takže plněj. Je to jistě velice důležitý potravní článek, prostě potrava dravců. Samozřejmě. Jak na to? Dneska vám uvaříme candátové závitky s olivami. Potřebujeme k tomu candáta, teda filátko z candáta, kmín, bylinky s mořskou solí, sůl, sýr, olivy, anglickou slaninu a mouku rozmíchanou s paprikou. Hladkou mouku, upozorním. Hladkou mouku a můžete dát sladkou nebo pálivou papriku podle chuti. Tak a dáme se do toho. Takže Rudolfe, rozpůl je takhle podíl. Nerad. Dobře, už mlčím. Rozpůlíme to na půl. Samozřejmě filé necháme i z kůží, aby nám závitky držely pohromadě. Ano. A jak se říká, ryba nejde přes soli. No, já bych ale solil opatrně. Dneska přibrzdím. Bylinky. Kmínujem. Tak.
malou rybu. Krása. Posoleno? Tak. A teďka dáme. Teďka dáme anglickou slaninu a sýr. Anglická slanina a na to plátek sýra. A jedu dál. Anglická slanina a plátek sýra. Nevím, jestli se ti to povede zamotat, já bych ještě takhle přeříz na půl. Co ty na to? Řeš. Tak. A teď naskládáme takhle olivky. Teď jsem tady připravil krásný dva špízy a no. Začneme motat. Což nebude jednoduché. No, jednoduchý nebude, že nám to možná... Nechám to na tobě, protože ty jsi šikovnej. Jsem šikovnej, ale možná to všechno vypadne. Nemělo by. Tak nejhorší čas máme za sebou, to znamená, dostali jsme to na jehlu. Byl to boj, mám propíchlej prst. Ano, já taky. No vidíš to. No a teď... Ne. Takhle to vemeš a jenom to lehoulince v té mouce takhle očechráš. A už se to dělá. Tak. Jak dlouho to tam necháme, Rudo? Ty dvě, tři minuty, tak? Asi tak, dokud to nebude mít kurčičku. Dobře. A než se nám dodělá candát, ukážu vám nádhernou fotografii, kterou nám poslal pan Jiří Kraus ze Soběslavy. Je to nádherná štika, která měří 119 cm a váží 13,45 kg a byla chycená na kukuřici. Pane Kraus, gratulujeme, je to nádherná štika, když je z Lužnice, kterou miluju, docela mě mrzí, že už tam nezůstala. No já myslím, že je to hotový. Tudo, mám též pocit, že to je hotovo. Takže to teď vyndáme a jeli no, jsme oba dva strašně moc šikovní. Tak já bych ti pomohl, ale já držím tady. Nevím, jak to dopadne. Pokusím se, aby to dopadlo dobře. Bacha na prsty. No dopadlo to nádherně. Krásně do zlatova. Upečenej candátek. S olivama. Krásně to voní a doporučuji k tomu udělat salát anebo brambůrek popečenej. Popečenej brambůrek, ale jde to i s chlebem jenom. Nebo i s chlebem. Taková, nebo k pivečku, jenom taková jednohubčička. Jo, to je vůně, to je nádhera. No a to je pro dnešek všechno. Loučím se s vámi a těším se za 14 dní na